jako Pavle. Čau. Čím dneska jezdíme? Hele, máme tu postarší Krone 650, ještě se starším sběrákem 3-metrovým. A mordujeme se tu v žitě. Doufám, že něco bude slyšet, protože docela to tady je hodně. No to víš, mata narostla, je to hrabaný 10-metrovým rokem. Proto tam jsou taky ty moule. Předchozí pole bylo sečený kroňáckým letadlem vlastně se schozem na řádek a to se sbírá daleko líp. Ale byly i menší řádky, ne? No, menší řádky jsou samozřejmě, no. Tady mají zase pěknější řady. To jo. Koukám, kamera moc nefunguje. Kamera funguje, akorát je špinavá. A nemáme čas jí do očistit. Hele, s kroňákem to je skoro moje, řeknu, třetí zkušenost a předtím jsem měl akorát novější 630, ze kterou jsem si vyzkoušel sjet, ale jako není to úplně jako John Deere, ale špatný to taky není. To ovládání mi moc nesedí, teda mám radši, když posouváš páku jako na John Deere, ale... No a hlavně tlačítka jsou Origo, obráceně. A to nedělali Origo, takhle tu fendáckou pánku? Jo. Bylo takhle Origo, jo? Jo, tohle je přímo originál, takhle tohle. A vlastně ta novější, tak ta má vlastně furt zachovaný fentový ovládání. A furt, takže nemáš furt páku jako u kombajnu, že posouváš dopředu? Ne. Furt s ní klepeš úplně stejně jak na fendu. Furt to má to přehazování těch 4 rychlostí na ten prst tady. Akorát ta nová už má klasický kolíbky, jo, že máš rouru vlastně na jednom tlačítku a sběrák na druhém tlačítku, ne, že máš rouru vlastně doleva je end a go a nahoru dolů je go a end, tohle. No, to takže tady je vlastně zvlášť a zvlášť nahoru dolů, no. Takže ty máš go a end, máš na komín, jo? Jo. Go a end je komín. Tohle je automatická, jakoby sběrák dolů, sběrák nahoru a tohle je manuálně, jakože si s ním jenom o trošku podhneš. Jo. Tohle máš reverse, tohle je sběrák dopředu. Jako zapínání. Zapínání sběráku, tak. A tím červeným vypínáš. Červená je stopka, no. A roztáčíš vývoďák, nebo jakoby sbírání a řezačku? Buben roztáčíš tady. Jo, a otáčky motoru. Jo, a otáčky si motoru si reguluješ tady. Jo, na tom... máš jenom mid-max. Jo. No ne, tady si můžeš jakoby ubírat a přidávat postupně a když máčneš na vario, tak je to rovnou ubere a nebo rovnou přidá na max. Jo. Kolik to ještě máte toho žita tady? Ještě asi 80. 80 hektarů? No. Nevím, včera jsme udělali 40, dneska jsme na 30. No, takže tak nějak. Má to počítadlo hektarů? Počítadlo hektarů to má, no. Má, jo. To je nevná. Takhle. Počítadlo. Tohle je vlastně průměr. A když si překlikneš na jedničku, tak to je dnešní den. No a nastavení řezanky a všeho máš všechno z kabiny, nebo něco děláš venku? Nastavení řezanky máš z kabiny. Všechno. Ja. Což klas třeba do dneška nemá. No právě no, že klas až na těch nových, ne na těch největších řadách to má. Na 900 to je, ale na 800 to není do dneška. A 800 to neumí, no právě. A tohle je co za rok? To je nějaký... 2006. A už to uměl. No. Tak John Deere to uměl vlastně už ve 2001, že? Jo, ten už to měl na té hranatej. Jo. A oproti John Deere je to lepší? Pasuje se ti to víc, nebo? Tak já celou dobu jezdil akorát, že s tou 7000 John Deerem a to jako... Tam mi se dělá víc vždycky, no. Jako 8000 by byla jako sen, ale tak s tou zatím ještě možnost nebyla, no. Chci si jet nějak dlouhodobě, jo, chvíli, jo. Jako vyzkoušel jsem si to taky, ale... Třeba časem.
Třeba časem, no. A ty pojedeš něco sít i napřímo, jo? Nějaký... Jo, ale to už pojedu s tou novější, protože tady podnik má dvě řezačky. Druhá je Krone Big X700 z roku 2017. A na tu je právě i X-disk. A ta druhá teď stojí, nebo? Na tu druhou chystám, tam dělám nože. Protože ta druhá, tak ta se před třema dněma probrala vůbec z komatu po kukuřicích. Jo, ta jenom stála, jo, odstavená. Ta jenom stála odstavená a vlastně teď tohleto, no, teď se začala dávat dohromady, no. No tam odešlo čidlo na railu, na vstřikách, takže ona nešla ani nastartovat, takže zůstala stát tam, kde stála už od podzima, no. Někde venku, jo? Venku, no, takže ta už nemá ani barvu. Na to, že to je 2017, tak od pohledu by si řekl, že je starší než tato. Čela ručí dobře? Jo. A uchladí se bez problémů? Uchladí. Bez problémů, jo? Jo. Že u nás byl problém s tou sedmičkou, jako se uchladit, že se neuchladila, no, než potom. Ale vy jste tam měli, ale vzadu to pletivo, ne? Jo, bylo tam, no. Ale to tam bylo kvůli velkým kusům, že jo, jakoby, když to... No, což já jsem tam to pletivo měl taky, ale musíš ho chodit prostě čistit, no. Jasně, no. Problém na to byly pampelišky vždycky. Že se náží akorát, no. Že to zalepili a o to... Jo, že prostě to síto bylo souvislý bílý a pak měla problém, no. Ale jako... V kukuřicích, tak tam byl zase problém, jak je ta vrstva zatím, to jemný jako síto, tak to se zalepovalo. Tak jsme vozili vždycky barel s vodou a koště a vždycky se to pokropilo, umylo a pak to zase chvíli jelo, no. Bioplinku, nebo pro jo, tohle je pro bioplinku, myslím, to bylo teď nejraz. Se dívám, že to nejde rovnou napřímo všechno, když to je proto. Já jsem si taky myslel, že to pojedem napřímo, no. No, vidíš, že zadní kamera, jak je čistá, tak ta funguje pěkně, ale prostě ta komínová vydrží čistá tak maximálně dvě fůry, jako jo. Tak je špatně daná někde. No, to je originál, to je jako, to jsou originál kamery, no. Takže byla pěkný výbavě. No, na tu dobu jako docela jo. Ve čtyřkole je taky, akorát tady hůř zabírá ta čtyřkola. A to má hydro, ne, vzadu. To nemá klasický kardan, ne, dozadu, to má přes volej, ne? To je přes volej, no. Ale nevím, jestli to má vzduch v základu nebo nemá. Já vím, u John Deere je vzduch za příplatek, že jo, ale tady jo, nevím. Rozvod, jako myslíš? Ne, jako kompresor, že jo. No, jasně, no. Tak to i kombajny, že jo. Ne. Tady vzduch je, ale já si myslím, že tady vzduch je, že na vzduch jsou i brzdy, ale to ti nechci kecat. Ale říkám, jako tady s tou starou, já mám zkušenost ve stylu, tamhle stojí, tak si to projdi rychle a jeď. Ideálka. Takže já... To jo. To je stejně faremní, jako člověk. Jo? Jo. Čemu jsme vyvařovali to? Takže do toho krampáku se vejde stejný jako do toho. Já bych to neřekl taky, no. A přitom jo? No tak ono jako, on je zase vysoký, jo. Ono musíš brát to, že ten krampák jo. Je vyšší než tohle. Má ty nástavby. A ono sice ano, má to tři nápravy, ale furt je to 270, takže ono to taky není úplně jakoby velký flígl, že jo. U nás jak se foukala 391 flígl, tak to je jiná stodola, jako. Tak to už není za 6R, ne? Ale... Tahá to 7R 280, ale když odešla převodovka, tak byla půjčená tady ta 6250 a tahala to líp než ta sedmička.
taky v tom autopoweru s tou command propákou. Vlastně tady jako teď, co tu jezdí, tak z toho podniku je akorát ta řezačka. Tady, co teď sbíráte. Jo, protože já jsem tu na službě, že jo, tohle je naše souprava jako stejná, takže to je taky na službě a tamto jsou službaři z okolí. Protože tady nikdo není domácí. Ne. Na jámoví akorát. Jámoví jsou domácí a nasíkači domácí. Jo, oni nemají vlastní, nebo... Řezačky, řezačky jsou obě dvě jejich, jak ta 700, tak tady ta 650, ale prostě nejsou lidi. A co to je za podnik tohle z toho? ZOD 11. května měníme. Držet na tu zelenou, tak je držíš v 17 stech, jo. Že jako dusíš? Ne, jako že co je jako optimální využití té řezačky, tak potom svítí zeleně ty čísla. Jo, takže já jedu jakoby furt, že má ještě velkou rezervu, ale tak jedu s ní druhý den, tak ještě jako... Jo, nepotřebuješ se tady darovat. Jdu na to opatrně. Ale voda, koukám, krásně drží 80. Jo. Protože ona má ale hrozně malý to zelený rozpětí, jo, to je jenom mezi 1700 až 1650, 1620 a pak už jde hned do červeného, jo, takže... tady když máš poule, tak je to těžký, ne? Tady no právě. Nějakou konzistenci. Ne, to neudržíš, jo, teď jsi 1760 a pak jsi zase hned zpátky 2000, no, takže to... Kukuřici by to šlo asi. Kukuřici to jde a jak jsme jezdili vedle ty řádky po té sekačce, tak tam to šlo taky. Jo, že tam jako není pohledný prostě. Jo, prostě najedeš ten řádek, přijdeš jako na tu rychlost, která je tak jako optimální a držíš jí, ale... A pak se prostě hejbeš jenom o drobet rychlosti, že jo? Abys to furt udržel v tom, ale... Na těch boulích to prostě nejde. Jsem s Holandem. Jo, asi to si jezdil to, ne? To jsem jezdil demo Agroteku, ano. FR650 v tom demo tour po Lepu. A to taková ta s tím černým zadkem. Jo, a s tou má spokojenost? Asi jo, ne. Bylo to nový? Bylo to nový, no. Bylo to nový a bylo to jakoby přímo, že jo, pod prodejcem, takže jako to bylo taky jiný, že jo. Tam máš to zázemí taky jiný a víš, že prostě když cokoliv, tak vezmeš telefon a vždycky ti někdo poradí, že jo. Jasně. Takže byť to byla jako první zkušenost s Holandem, tak prostě furt to jako... No, takže jsme byli na 15 stech, jo, třeba, tak už no, zase... Já jsem viděl se. Já by ti mohl malinko přibrzdit. Moh, ale ono se mu nechce. Chce mít pořádnou fůru. No, teď tak my si děláme tady pořádný, to zase... Když jsme sem jeli, tak jsme sem jeli se slovama, že jsou tu všude kopce. Tak musí být opravdu všude kopce, i na tom voze. Jo. A nekoupil si dnešní zanku? Hele, jedu 8,5.
to jsou lopku? Mm. A na, na všechny nože, nebo jsou nějaký vyndelný? Polovinu. Polovina vyndelná, takže jako na senáže. Jo, jo, jo. Ale s tím X-diskem tak jezdíme na všechny nože. Jo, na přímo, když to jo, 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 jo. Ale to je pro bioplinku, ne? Na přímo stejná. Tak vůbec jinak taky, takže. Překvapilo mě, že třeba na tu dobu už to má automa- nebo integrovaný dávkovač toho konzervantu, že to není jakoby dodělávaný, jako se dodělávalo na, na John Deere a na Klasy a na všechno, tak jak se dodělávalo, tak tady to má integrovaný. Takže tady si vlastně zapínám, zapínám konzervant přes displej. A to má nádrž v sobě někdy? Nádrž to má v sobě, ano. Žádný jumbo na prdeli. Ne, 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 ne. Tady je nádrž, jak jsou vzadu závaží, tak pod tím, normálně pod tím deklem je ještě. Jako za nápravou. Předtím tě nestíhali, teď už to bylo lepší. Teď tak ono, jako hlavně jak byla pauza, že jo, tak teď budou stíhat, snáš. To první točku. První. Tak tady to mají blízko. Jo, ale tak tady, se, to, že... tady se vozí přes cestu, no. Ale koukám to vedník sebraný, ne? To je dobře. To je dobře. Tak ono, pokud to dneska doděláme, tak jsme zítra a v úterý doma, že jo? Takže ideálně. Takže jako pěkně na čarodejnice a ve svátek doma, jako milý to bude. No, ve středu taky doma, to je Majka, ne? No, tak Majku máš v úterý večer, že jo? A ve středu máš státní svátek, ne? No, tak... Ono by stejně půlka podniku nešla, no, ale... No tak jako já stejně zítra jako sem pojedu, že jo, stejně, protože musím dodělat právě tu sedmistovku. Jo, připravení. Připravit, aby byla ještě sedmistovka. A to potom pojedete od čtvrtka s tím? Od čtvrtka se pojede se sedmistovkou, no. Napřímo to žito. Jo, jo. Tritikále. Tritikále. Jo. Jo, a cože žito ještě máte? Ne, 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 žito, žito tohle, ale tritikále se pojede a pak se pojede žito, ale zase na řádkách. A to taky sedmistovku nebo to? To už vezmu sedmistovku. A tam má vlastně sbírání? Tam má všechno svoje. Všechno svoje. I tohle má všechno svoje. Tohle má taky všechno svoje. Tohle má taky svůj kukuřičák, svůj sběrák, akorát tohle nemá X-disk, ne? Jo. Tak ten nám stačí jeden. No a oni využijou dvě řezačky někdy? No, dvě řezačky se využívají akorát na podzim, kdy jako přeboucháš jednu na kukuřici, no ale potom se sbírá a senáš jako takový ty poslední louky a dohnoje a tohleto. Tak potom se tady ta nechává na trávu a sedmistovka se přebouchá na kukuřici, no. Ono upřímně řečeno, tady nemám ani informaci, jestli vůbec loni jela ta sedmistovka, tu kukuřici. Nebo jestli už tam takhle stojí od předloňska. Jo, že by už na dva roky. No, protože ono je to klidně možný, jo. Protože ono se povídá, že loni tu byli něco na službách, na kukuřici. Takže já vlastně nevím. Centrální mazání, ale tak sběrák a vkládání mažeš furt, furt ročně, no. Je to zajímavý, že to už má kladíš ve prostřed. Na to, z jakého je to roku, tak dneska už to dělají všichni, že jo, takhle. No, ale tak kroňák nikdy neměl kladíče vzadu, že jo? Ten to měl vždycky takhle, jo. Ten měl vždycky takhle. Tak ono mezi první kroňáckou řezačkou a tady tou jakoby opticky zvenku, když se na ně podíváš, tak moc velký rozdíly nejsou, jo. Tam jsou rozdíly tady v té první jako bouli, jak se to rozšiřuje, že tam bylo nasávání vzduchu z boku a tady už není a tak,
ale jako moc jinak rozdílu na pohled mezi nima není, že jo. Pak byly ty Krone Big X V8, že jo, V12 a tak, a to taky jakoby na pohled zvenku je furt v podstatě identický, že jo. Až potom právě tím, jak přišla ta CETA 700, tak ty potom už dostali jinou kabinu a tak. Už tu novou páku a tohle. A to má pak svojí páku, jo? Ne, nemá to. Jenom to novou fendiáckou. Jakoby novou fendiáckou, no. Ale už je natřená na zelenou, už je na ní napsáno aspoň Krone. Takže oni si furt nedělají ještě páky do tečka ani na nohy. No jo, jako je taková jiná, je už upravená, ale v ovládání jakoby toho pojezdu a tohle je furt stejný. Jo. A tady nápis Vario je taky furt. A vlastně na té 700 je ještě furt tady ten starý displej. Co je na téhle? Co je na téhle, no. Že to nemáš ještě všechno na loketce. Vlastně jako takhle kabina vypadá jinak, už ty světla to má jiný a to, ale tady ta loketka tak je stejná. Až potom přišla modernizace, pak vypadaly už trošku jinak, ale... A dneska už to má, že, taky dotykový displej a tak, no, ale to jsou až ty úplně nový, no. Dělá vůbec Skroňa nějaký Harvest Lab nebo tyhle ty věci jako dělá, těch, dělá taky. Taky to dělá. Akorát mají společný, na Holanda se montuje ta samá krabice třeba, nebo vyrábí jim to ta samá firma. Jako co na John Deere, jo, nebo? Ne, jako Holanda a Krone. Jo, že mají stejný, jo, tyhle ty měřáky. Jo. Že to někoho nakupujou. Nakupujou a... to od stejné firmy, no, akorát John Deere si dělá svoje. Navigace, ne? Mají všechno vydělávaný, ne? Když chceš navigaci na to. No, mají Trimble, no. Ale teď se uvidí, jak to bude, protože Akko, jakože Fendt, koupilo Trimble. Takhle. Fendt měl svůj navigaci. No, ten měl ten Navitel, že jo? Ale oni teď koupili Trimble. Takže jako je předpoklad, že se začne na Fenty dávat Trimble, že jo? Tam dělá jednu firmu, prostě spojí to ty navigace s Trimblem a... No. Takže, no ten Navitel taky není jakoby jejich firma, že jo, to taky nakupujou. Takže teď se uvidí, co teda jako bude dávat dál třeba CNHčko, že jo. Protože by bylo divný, kdyby to vlastnilo Akko a prodávali to CNHčku, že jo. CNHčko, to tam oni mají Trimbláka, nemají, ne? No dávaj, ale dávají Trimbláka, že jo. To, že na tom je logo Case, neznamená, že to vyrábí Case. Takže to, ty originální kejsácky navigace jsou stejná k Trimble. Jo. Já myslím, že dělají svoje. Uvidí, co bude, když to bude Fendu, no. S tím se vlastně chlubil ten prodejce, když u nás byl minulý týden řešit navigaci kvůli striptilu na velkýho Fenda, na tu 1042, tak tam právě nám vyprávěl, no, že koupili Trimble, no, a že jako se uvidí, co bude s CNHčkem s tím. Záleží, jestli jim to nechají a dovolím to furt tam dávat. Ne, právě že český zastoupení si myslí, že ne, ale tak to jsou jenom takový, jako, že co si zatím jako myslí ty prodejci, jo? Co, jak to bude, to teprve se ukáže.
až doděláme tohle pole, tak teprve uvidíš řádky. Jo, to půjdete no nahoru za ten les, jo? To jedeme nahoru za ten les na ty velký řádky, no. Tak tam tom polezeš. Včera se v tom jezdilo tak mezi dvouma třema. Tady jedeš kolik, 8? 8, no. Tak tam by si jezdil i 15, ne? Nebo kolik jsi tam v tom lítal? No, než 13,8 nebo 13,5. Ale tak tam bylo málo, že jo, a bylo tak jinak čechraný, nebylo to schrabaný, že jo. Takže to šlo pěkně. Ono je taky třeba jako dodat a říct, že tato už taky není úplně za první nejnovější a za druhý ve 100% kondici, takže ono, no, byť by to jakoby na to měla, tak jako jsou tu věci trošku i problematický, no. Třeba právě zrovna s tím motorem je tady docela boj. Za minule, nebo na, to vyprávěl ten, co nasíká, takže s ní jezdil 3 roky. Tak prý za podzim, tak je 3x dělaný turbo. Protože vždycky ho tam dali a když došlo do zátěže, tak z toho začal lítat olej. Nikdo neví proč. Nikdo neví proč. Vinda znova celý udělat a házela zase. Takže teď je to zase udělaný, no, takže pojedeme do té doby, dokud nezačne jako lítat olej, no. Parkuješ asi na špatném místě, máš to nějaký ohození? Mám nějaký ohození. Nevíš, kdo mi to vyhodil? To já nevím, jako... Neviděl jsi nějakýho týpka s řezačkou? No, tak hele, tady za lesem jezdí další, tak, jo, tak to budou oni asi. Tak jo. Jezdí taky všitek? Taky. To mají co? Taký kroňák nebo? Já nevím, co mají. Já vím, že jedou. A za kopcem tak jezdí 8-6, že jo? Nějakýho družstva nebo službaři? Družstva. To je 2 roky stará. Je úplně jasný, že na tom videu to bude vypadat, že to je sotva řádek a pak to bude jenom, proč tam ten blbec se takhle plazí a úplně se těším na ty komentáře. No. Si počteš něco. Jo. Tak zdravím všechny odborníky, jo. Jedeš pomalu, je to velká zátka. Co mě třeba hodně překvapilo, že to nemá automatický seřizování proti ostří, když nabrousíš nože. Musíš manuálně. Že nože se nabrousí sami, ale potom musíš manuálně přitahovat proti ostří do doby, než začne klepat. A pak ho oddálíš trochu. Ale přibližuješ ho z kabíny nebo? Ne, zvenku tady máš panel. Zvenku. Jo, takže pustíš buben, jo? Pustíš buben? Zapneš tady údržbu, dojdeš ven, zapneš automatický broušení. Jenom na volno běh, ne? Opouštíš vůbec? Ne, musíš přidat trošku. Přidat, no. Těch 1300 se blíží. No a to. Pustíš automatický broušení, no, se to nabrousí a pak přitahuješ proti ostří manuálně. Dokud nezačne klepat, jo? Malinko zpátky a je to akorát, no. Ale jako překvapilo mě to, protože na John Deere na tom starým vlastně už je to automatický, že jo. Každá značka má svý. Má svý, tak ale to je jasný. Tak ty asi si srdcař, ne?
myslím, že jako jo, no. Ale zase, já zase razím takový to, nemůžu o tom říkat nic špatného, dokud si to nevyzkouším, proto jsem si postupně jako chtěl vyzkoušet všechno, no. Tak ještě klasický chybí, ne? Měli jsme ho půjčenýho na předvádění, takže jakoby s 950 jsme se taky 3 dny sjeli ještě v předchozí firmě ve službách. A to už byla ta nová 950, jak už má jako to číslo napsané nahoře. Jo, ale že jsme zeníčko pěkný. Ale jo, není to špatný vůbec. Ale neříkám nic, 8800 nebo 9900 by bylo asi lepší. Jo, no, tak čo týr. Jo. Když máme přes půl hodinky, já pošlu nějakou fotku, to máš poslední dva řádky. No. Na druhé straně, tak já tady tam vyfotím, jak velký jsou řady tady. Jasný. Tak ti děkuji za svezení. Nemáš vůbec za co. Tak se měj. Měj se krásně a zdravím všechny. Čau. Čau.